říkat Kalous. Ano. Prosím vás, hlavně mu neříkejte Kalousek, evidentně mu to vadí. Zpívat a na basu hrát Zdeněk Tomášek, ne Tomáš. No to už je správně. Na bonga a zpívá Michaela Polišenská. Správně? Správně. Se lepším. A zpívat ještě bude Marie Waldhansová. Tak to je nahonem. S lídrem Richardem Kalousem. Přišli. Čas nejde zastavit.